Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a tentokrát to bude za 23. týden těhotenství. Tenhle týden nebyl úplně pozitivní, co se týče jakoby nějakých událostí, které se staly a tak. Já tu hlavní věc tady nechci úplně rozebírat, abych se tady emočně jako moc nevylejvala. Psala jsem o tom v článku, takže kdo budete chtít vědět, co se tak nějak dělo, tak jsem to tam hodně ve stručnosti popsala. Nicméně je to věc, která se prostě stát může a nechci to prostě dál komentovat tady ve videu. Jinak od úterka mi začalo být tak jakoby nějak divně. Začala jsem mít jakoby střevní problémy a završilo se to teda ve středu, kdy jsem i zvracela, nebylo mi vůbec dobře, jak bolelo mě i jakoby svaly, klouby a hlava, takže bych to přirovnala nějaký asi střevní chřipce nebo to, nevím, kde jsem to mohla chytnout. Nicméně ve čtvrtek najednou jsem se nějak jakoby ve středu večer vypotila a bylo mi dobře, takže mě to docela rychle přišlo. Čtvrtek ten už byl takový pozitivnější, měla jsem tam naplánováno a zaplacený kurz o kojení. Já jsem hrozně dlouho přemýšlela, jestli na ten kurz jít, protože mi to přišlo zbytečný před porodem. Vlastně, kdy se tím ještě jakoby nezabývám nebo to. Ale nicméně musím podotknout, že jsem hrozně ráda, že jsem na ten kurz šla, protože jsem se tam dozvěděla spoustu jakoby cenejch jakoby rad, i jakoby, který se dají aplikovat ještě před tím porodem. Takže za to jsem hrozně ráda. Jinak na kurzu jsem byla v A centru v Praze. Já to mám sice jakoby dál, ale my z Praha je takový náš druhý domov, takže to není úplně jakoby problém pro nás a říkám, bylo to fakt super a koukala jsem, kolik se nás tam sešlo. Bylo nás tam 13 holek a z toho 12 nás bylo těhotných, takže jako jsem v tom nebyla jako sama, to bylo takový pěkný. Hrozně příjemná atmosféra, příjemní lidi, bylo to fakt super. Tak teďkon mám zase samozřejmě řeknu, co je v tomhle týdnu s miminkem, jinak tímhle týdnem už jsem se přehoupla do 6. měsíce těhotenství. Je úplně neuvěřitelný, jak to letí. Mě ten začátek těhotenství vůbec neutíkal tím, jak mi bylo špatně a celkově, jak jsem to vstřebávala a tím, že jakoby ještě děti nemám a očekávám to první, takže myslím si, že oproti jiným mamkám, který už nějakýho prcka mají, mi to utíká pomalejc, ale čím dál víc se ta zima blíží a už se fakt na malou hrozně těším. Jinak teda, co se týče miminka, tak měří od temene po zadeček asi 22 cm a váží téměř 355 gramů. Jeho proporce se každým dnem blíží podobě narozeného miminka, pokožka stále sílí, chloupky, které ji pokrývají, jsou tmavší. V dásni jsou připraveny zárodky mléčných zubů, což je zajímavý. Zlepšil se také sluch. A dítě rozlišuje různé zvuky přicházející z vnějšího prostředí a jeho okolí. Nezdá se to, ale vaše tělo je poměrně hlasité, v žaludku to bublá, peristaltika se pohybuje, srdce tepe jako zvon a krev šumí. Takže tohle děťátko všechno vnímá. Musím teda říct, že je to třeba už tak 2 týdny, co jsem si všimla, že ta malá tam má nějaký režim, protože vždycky kolem tak v 8:30 začnou pohyby, večer vždycky, když jsem v klidu, když ležím třeba na gauči nebo to, tak se tam začne vrtět a trvá to zhruba tu hodinku dvě, že je fakt jako aktivní a jakoby pak různě přes den, ale tady tu dobu dodržuje fakt každý den, že se prostě probere a dělá tam kotrmelce nebo nevím co. Jinak je ještě taky fajn, že vlastně už když malá kope, tak je to vidět jakoby i přes to bříško. Není to sice nic ještě závratného, ale už i přítel to zaregistroval.
A když mu položím ruku na břicho, když tam kope, jako zrovna tam položená nějak, že to je fakt cítit, tak už to i zacítil. Ale já nevím, jak to ty mimče dělají. Prostě většinou, vždycky, když jsem mu tu ruku tam přiložila, malá kopala, přestala. Dal ruku pryč a za chvilku zase začala a prostě takhle furt dokola. Já nevím, ty děti to asi vědí, nebo fakt nevím. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak jsem si tady uspořádala komodu, kterou vlastně budu mít takový pro malou, ale ono to ještě není v takové finální fázi, protože ještě budeme mít přebalovací pult. Ale to já vám všechno ukážu, tak jdem se na to podívat. Ještě jak jsme tady, tak tady takhle mám nosítko na malou. Je to ergonomický rostoucí nosítko, který je tuším od 3,5 kg do nějakých 20. A tady to vám musím ukázat. Já jsem vám to teda chtěla ukázat, až vám budu ve videu ukazovat kočárek, jo, ale já se prostě jsem se úplně hotová. Je to takovýhle zimní fusak do kočáru. No to je teďka taky pomuchlaný, protože kočka se potom prošla. V tom je ta minky látka, taková ta příjemná, a jako ten fusak je fakt suprovej. No a tohle to je na kočárek rukávník, abych jsme si s přítelem, když budeme tlačit kočár, tak nemuseli brát rukavice. Fuj, jasně, jak zarychávám. A tady je náš miláček. To je naše čičina, která je úplně naše první dítě, říkám. No a tady je vlastně ta komoda, kde mám přichystané věci pro malou. A mám to tam tak nějak poskládaný, ještě není to, říkám, není to ještě ve finální fázi, protože vlastně tady, jak je ten malý stoleček, tak tady bude komoda, teda komoda, přebalovací pult. A takže to tam ještě nějak porovnám, ale zatím vám chci ukázat, jak to tady mám uspůsobený. Tak jdeme na to. První šuplíček. Tady mám látkový plíny připravený, který už jsem vám, myslím, že v předminulém vlogu představovala. Tady mám připravený ty novorozenecký, nějaký ty flísový vkládačky. Pak jsou tady ty jednovelikostní, které budu používat asi až třeba od 2, 3 měsíců. Pak tady mám více vrství plenky, tady mám nějakou tu kosmetiku, kterou jsem vám taky ukazovala a tady mám ještě seznam, co chci dokoupit. Tady mám látkový ubrousky takhle poskládaný, není jich moc, chci ještě doobjednat, protože ty fakt chci používat. Takže to je takhle první šuplík, prostě látkovky. Druhý šuplík je to samý v ledě modrým, tady jsou ty větší. Více vrství plenky, tady jsou pak nějaký vkládačky. Jedny jsou takovýhle krátký, jedny jsou takovýhle delší. To jste všechno mohli vidět v tom minulém vlogu. Tady mám asi, tuším, že 20, 25 normálně klasických čtverců. Některý mám takovýhle barevný, pak vzadu mám naskládaný takový ten klasický bílý. Tady mám jednorázovou, právě že ne, přebalovací podložku pratelnou. A vak na použitý pleny, to jste taky viděli v minulém vlogu, bacha, tě neskřípnu se si. Tak tady v tom spodním šuplíku, ten je takovej mišmaš, protože ještě říkám, nemám to úplně nějak jako poskládaný, takže to pak musím nějak vytřídit. Tady máme chůvičku, kterou jsme zkoušeli, funguje úplně parádně. Tady mám odsávačku. Tady mám takovou věc nad postýlku, která hraje a různě svítí. Dětem se to prý hrozně líbí, to mám od kamarádky. Pak nějakou tady žínku, pak tady máme záslepky, dudy, který někomu daruju, protože po kurzu kojení to fakt používat nechci, co jsem se tam dozvěděla, ale to je na každém, že jo. To samý, tohle to pak taky někomu daruju a lahvičku se savičkou taky používat nebudu, takže jsem to kupovala zbytečně, ale to nevadí. Někomu to podaruju, pak tam mám nějaký teploměr do vody, tady tu ruční odsávačku, kterou mi tady všichni říkají, že je úplně na prd, ale uvidíme, třeba nám bude stačit. Pak nějaký plastový nádobí, teploměr do vody a pak je tady taková ta barva na obtisky nohou, ručiček a tak. Takže to je třetí šuplík. Tak, máme tady tu druhou řadu. Tady to otevřu, ježišmarja.
Tak, tady mám vyskládaný oblečení pro malou, který jsem vám vlastně taky v jednom vlogu ukazovala, co všechno pro ní mám, nic jsem nedokupovala, takže je to pořád stejný. Tohle toho je vlastně šuplík s velikostí tou menší, je to ta 56. Tady mám vyskládaný nějaký čepice, ponožky, jsou tam nějaký punčochy. Pak tady mám vyskládaný trička, legíny, nějaký svetřík. Mám tady ty dvě kombinézy a tady mám chytře už připravený, co bych chtěla jakoby na malou do porodnice. Abych to pak nemusela to, ale vím, že je to brzo, to je spíš takový, jako že jsem neměla co dělat, tak jsem si to připravila. Druhý šuplík, tam už je toho trošku víc, protože já říkám, těch malých velikostí jsem nekupovala moc. Takže kočka mi tady do toho povídá. Takže tady mám, je to velikost 62-68, kde mám zase vyskládaný ty bodíčka. Pak tady mám nějaký legínky, nějaký ty kalhoty, kabátek, tamhle vzadu je nějaká vestička. A tady to jsou velikosti 74 a 80. Mám za to. Tak, druhý, třetí šuplík, kočka mi tady pomáhá. Tady mám vyskládaný vlastně všechny různý deky a ručníky a tak. Sesí, ty mi do toho povídáš. Takže tady mám dva ručníky, myslím si, že to stačí zatím, ne, že jakoby není potřeba moc. Oba dva jsou s takovou tou kapuckou, což mi přijde docela praktický. Pak je tady, nech mi ten telefon, počkej. Pak je tady, jsou tady dvě deky, jedna taková tlustší, jedna taková bílá slabší, na takový přehoz. Pak tady mám dva spací pytle, pro malou, jsou fakt pěkný, to mám od kamarádky. No a pak tady mám úplně hrozně moc povlečení, myslím, že patero a ještě pak mám jedno na vyprání připravený přímo jako do postýlky. To mám jakoby sladěný, takže to vám pak taky ukážu, až postýlka bude poskládaná. Tak tohle by bylo za 23. týden všechno. Já doufám, že se vám vlog líbil, i když to asi sami na mě vidíte, že ta nálada není úplně teďko nějaká extra veselá. Myslím pozitivně to jo, ale prostě není každý den prostě růžovej. Takže tak. Příští týden mě čeká další kurz v A-centru a bude to konkrétně o nošení dětí v šátku. Na ten se moc těším a tomuhle tématu bych se chtěla věnovat i v příštím vlogu, kde vám vlastně řeknu, proč chci nosit, proč nosítko, nebo proč šátek, jaký je mezi tím rozdíl a tak. Takže se mějte hezky a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!